Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady budeme hrát Scary Escape, kdy budeme utíkat od prokletýho hnusného dítěte, který vypadá jak něco mezi elfem a upírem a nevím čím dalším, ale je to pěkně plyšatý. No, já si myslím, že jsme se mohli do toho vrhnout, protože no, jsem zvědavá, jak nás bude nahánět. Okej. Okay. Warning, hrajeme to v první osobě. Bože, nesnáším. Můžete si to sice vypnout, ale já si to nechám, že jo? Jinak, čuž jak chodíš, jak vidíš ty ruce, čuž na to, to je strašně divný. Já u sebe teda, já nevím, mně to přijde normálně, jako když hraju prostě v první osobě. Okej. Ale je pravda, že ty že divně běháš. No, to já mám takový novou animaci jednu, no. Někdo si toho všim, vím, že si toho někdo všim, já teda upřímně ne. Ježiš, a řekla bych, že jenom prostě chodíš fakt jak dement. Ale bože, no počkej, já jsem si získal tady nějaký nůžky, taky po těti ustřihnu vlásky. Vidíš a co? Počkej, co s tou bednou? Já nevím, počkej, to zjistíme. Počkej, ty jsi za tou bednou? Jo, já mi mám jako spolu. A ne, ty musíš odnest tady, hele, tak já ji tam odnesu. A třetí máme nůžkama, Ježiši Kriste, co to je? To je to dítě. Ono se to hejbe! Proč to vypadá, kdyby to měl v bousy? Takový ten knír místo pusy. A teďko, pozor, spoiler alert, aby jsme to dítě zneškodnili, bude mu muset odstříhat knír. Co? Ne? My jsme jsme se objevili jako v nějaký jeskyni tady. Právě, mi to moc nedává logiku, jak to, že to dítě, jakože nás jako dostalo, takže tím, že nás dostalo, tak nás jako přesměrovalo jako do nějaký jeskyně, nebo asi, jako co? Jako jo, a ještě si vím, nebyl tam, když se tak vezme vchod, my si teďka ten vchod děláme v podstatě. Právě, to trošku nedává logiku, no. Co to sakra zase je tohleto, kdo to vymýšlel? Já si myslel, že budeme učíkat před dítětem a ne, že budeme tady v jeskyni. A netopíš. To je určitě dítě Batmana. Ne, dělám si prdel. Kde je netopír? Slyšela jsem zvuky netopíra. Aha, co vidím, tak je tam pana vajíčko. Takže je to netopírský dítě. Lidi, teďka jsme se koukali s Vendou na Batmana, prostě toho minulýho, ne to, co je nový, ale ten, co byl před ním. A to je dítě Batmana, má to i ty zuby. Já jsem si říkala, že ty zuby se... Počkej, já mi můžem jít buď doprava nebo doleva? Oh. No, já jsem tady zmáčknul jedno tlačítko a hned se mi tady něco prej děje. A dobrý ty animace, se přiznám. Počkej, to chci taky vidět teda, pokud nespadnu. Dobrý, mačkám tlačítko. Animace, něco... Jo, tam se nám to ukazuje teda i, že musí... Jo, aha, tam se nám ukázala cesta. Tady jsem, ano. Dobro, tak já se vrátím teda zpátky. Maky zývá. Ano, začíná to být až tak nudné, že Maky zývá. Není to nudný. Ježíš má, co je sakra zase tohleto? Zase na tady no. Musíš získat nějaký zelený koule. A ty zelený koule hodíš tamhle někam do toho a tím, že je tam hodíš, tak tím jako se něco stane, nebo já nevím. Počkej, hodíme zelený tam jednu. Zelený koule, jo. Jo, hodil jsem tam jednu kouli. Nic moc se nestalo, tak zkusíme druhou. Aha, jo, tam se mi něco zaplo. Jo, zaplo se ti něco, já jsem teďka beru druhou. Trefilo se to jako, že do cíle, nebo já nevím, jak by to měla nosit. Okej, okay. Jo, dal jsem tam všechny tři a je, mně se tady začíná něco s tou hlavou, která vypadá jako vejce, dělat. Já tam počkej chvíli ještě, já tam potřebuji dát tu třetí kouli. Je to jedno, jaký tam dáš, do jakého otvoru. Jo, je to úplně totálně jedno, myslím si, že asi jako do každý díry jedno, tak, ale no, nevím. Já to právě dávám, že do každý díry jedno, se netopíři, že to bych ježiš, já nemám hlavu. Ty nemáš hlavu? Já nevím, jak teďka tam, jak tam byla ta cena, tak já nemám hlavu. Ježišmarja, Maky přišla o hlavu. Ne, tady mám, počkej, kam se teďka máme dostat? Je tam, zpátky. Tamhle k tomu právě, no, právě. Mě totiž uchvěla strašně, nebo fascina byla ta hlava, že tam prostě v té kaceně nebyla. No a tak, teďka, já jsem tam. Jako, to je jako port nějaký. Jo, to je port. Ale furt mi to nedává logiku, duhaj. Byli jsme u nás doma, teď jsme v nějaký laborce, co se sakra děje? Ne, ale vypadá to, že to je jako escape obecně jako nadlouho, což je cool, cože tady máme dělat. Já mám dojem, že musíme vyskočit tady takhle a jít po tomhletom, protože tady je elektřina. Jo, tamhle je jako šipka. Jo, ale jo, tamhle, zmáčknu tlačítko tady, hele. Jo, hle. Jo. Hele, mačku. Ježiš. Děje se co?
Že to vybouchlo! Co vybouchlo? Počkej, jo, slyším něco. No. Tamhle něco vybouchlo, tady něco vybouchlo. Já nevím, co teďka máme dělat. Jo, podle mě teďka se dá pryč ta voda. No, tak nevím. Já jsem spadl do té elektřiny. Jeli to. Ne, podle mě něco právě na té druhé straně opět, kde jo, aha, teďka se dostaneme. Ne, já už vím, no, tady, no, přesně. A dostaneme se v podstatě zpátky tam, kde jsme byli. No, ne. Ne, tamhle nahoru, ježíš, já jsem dement. Ano, přesně musíš sem. A jdeme jakoby tamhle přes tu ventilačku. Jo, vidím. Už jsem čekal, jako... jak jsem řekla, že jsem dement, takže Vašek řekl, že by jako řekl. Žádná víš, novinka? Až teď? To bych totiž řekla já, kdyby to řekl on. Dobře, no tak dík, no. Není zač. Já ti dám, že není zač. Není zač. Kam se dostaneme teďka, když tady jako otevřeme ventilačku? Hele, miniaturní obchůdek tady máme, nebo já nevím, co to sakra je, zase něco pro děti, nebo já nevím. Toys, a jo. Jako v podstatě, když to tak vezmu, ten příběh nedává vůbec žádný smysl, ale vypadá to dobře. Většina příběhů moc nedává smysl, ale jo, je pravda, že to vypadá mega dobře, je to tak jako fakt, zase nemám hlavu, je to hodně propracovaný, sakra, dítě. Právě. Dítě, takový ušoples. Je dítě, já ho ještě neviděl. Jo, ušoples, hlavně knír. Ušoples, ježišmarja, utíkej, to mám utíkat! Počkej, on to vlastně není knír, on to je jeho red. Ano, to je a já, red. Že to je, ne. Já myslel, že má knír právě. Jaj, no tak nevadí, no tak já běžím od dítěte teda, no, já snažím se. Zasekla. Ty jsi zasekla? Jsem se zasekla, jak jsem se otáčela, jak jsem se zasekla, protože mě to, ne že vyděsilo, ale panikařila jsem. Jak už řekla, běžet, chápeš, no, tak prostě. Já jsem byl instantně zpátečku. Já, my jsme tady v Toys, my jsme v tom tam, co to bylo vyobrazený, tak jsme v tom asi očividně. Jo, možná jo, a taky jako sklad bych řekl, že to je. No, vypadá to tak. Ne, že ne, to dítě je celkem rychlý. Dítě je rychlý. Dítě tak aby tě nedostalo. Pojď. No bylo fakt rychlý, ono hned bylo za mnou. Myslíte se, že když teďka kdybych spadla dolů, takže se objeví, zkoušet to teda nebudu? To nevím. Oh, to je z nějaký krabice tady, dobře, tak dáme to takhle. A hned na to. A ještě nějaký, je. Mně to nejde. Mně se to kácí, co s tím mám tady? Dokonce máš i kýbl, hele, který můžeš použít. Nebo i konce i židli. A můžu. Co to je za blbosti tohle? Vašku, uhni. Počkej, jsem tam nahoře, dobrý, mám to. Zmáčknul jsem to. No. A co teď? To. Mám jako udělat něco venku? Já fakt teď nevím. Je. Ne, už, ta židle je nějaká divná. Okay. Ta židle je divná. Tak, stůj. A ano, jsem židle. Tam, zapla jsem židle. To, něco se udělalo, nevím co, jdeme dolů. A, tady se otevřelo totiž tohle. Jo. To předtím ale... bylo zavřený. Jo, my nesmíme na tu kameru totiž, takhle to je. Na jakou kameru? Počkej, jako vypnem? No tady je taková jakoby, nebo mi to přišlo, že tady byla taková kamera, já nevím teda no. Tam, musíme zase tamhle. Já takový... moc nechápu. Pointu toho, proč jsme to mačkali, no. Nevím, asi se, jo, tohle to se tady podle mě otevřelo. Tady bys mohl tudy chodit, víš? Jo, jasně. A teďka se dostaneme směrem někam nahoru. Jak to neuděláš žádnou dukacenu, tak to nikdy nevíš, co se vlastně stalo, že jo? No jasný. Otravný, takže tudy, ano. Když máte jako to v té první osobě, tak teda se přiznám, že to teda pěkně nějaký krkolomný, že vůbec nevíš. Já se vždycky bojím, jakože spadnu, protože nevím přímo, jakože kam až moje postava jako do... jako stojí, chápeme se prostě, kde je ta hranice toho. No jasně. Ježma, co to je? Pull and... počkej, find and pull two levers. Máme najít dva... prosím, tam nejdu. Maki, víš, co je vtipný? Tvoje postava udělala to, že to vykopla ty dveře. Jo? Jo. A jinak máme... musíme dostat tam. Krabice, Ježíši Kriste. Ani to tak není jo, jako no. Vidět, že byste měli jako v ruce ty krabice, což je taky divný. No právě. Hop, hoď tam tu krabici, dobrý. Ještě jednu tam dám, tu dám sem nahoru a myslím si, že už bych to jako mohla vyskočit, no. To jako bych asi mohla jo. Vyskočit. Dobře, tak nevyskočíš, takže tam musíš opravdu použít všechny čtyři. Sem tam, dobrý, mám to, hotovo, tak, už jsem a zeleným. Ježiš, to je zase obíčko, ty kráso krkolomný. Dobrý, jo? Dobrý. Počkej, jsi strašně rychlej. No, snažím se, jako, ale moc mi to nejde, no. Dobrý, jsem tam, takže máme první lever. Kvělý.
Ano. Ten je úplně totálně nahoře. Tím tak já ještě počkám hned na Maxiu. Se, my jsme, jak jsme šli do těch dveří, tak se hned vlastně ty dveře, co byly přímo naproti, tak se automaticky otevřely, že jako už tam nebyl vlastně klíč. Jo, takhle. Tyhletým. Jo. Ježišma, co teď? Teďka tudy jsem se... nahoru a můžem a... brát jakýkoliv věci. Aha, to mám jít jako na ten poštář, aha. Jo. Věc, která mě taky nenapadla, teda ne, no. Taková trampoška v podstatě, nebo asi použili slimy, nebo? Já jsem nevěděl, že používají, nebo že už se dnes, v dnešní době vyrábí trampolínový polštáře. Hele, jsou očividně fakt užitečný. Celkem jo, no. Já už jsem teďko tady přijel předtím, takže mačkám tlačítko. Mačkám tlačítko. Teda ne, že je trošku mi vadí, sice můžete sebou procházet, ale vlastně když ten člověk je před váma a chce tam přesně dát nějakou krabici nebo takhle, tak vám to jako překáží ten člověk daný. Jo, jasně, no. Zatím teda musíš najít jakoby správný dveře. Dobře. A zatím jsem je nenašel. Tak to bude určitě někde tam vzadu. Jo. Většinou mám... to bývá poslední možnost, ale chápu, ne každý o to napadne, prostě, jak to říct, použít tu poslední možnost. A, klíč mám. Myslíš si, že ho bude mít každý stejně? Jo, očividně jo. To je celkem škoda, viď? Mhm. Bohužel tady není shift, jakože byste mohli běžet rychlejš, což je taky škoda. Ale vypadá to, že už se blížíme pomalu ke konci, že jsme jako... první. Kolem tý 20. Oh, ježišmarja, jsem se lehl teďko, no. Čeho? Jo, dítě, a zase za náma poběží. Jasný, dobře. Než no, trošku přerostlí, prostě, hledej právě cestu, no. Jenže stejně mi řekni, kde jsme se sakra jako objevili, jako co to je za lokaci, já nevím. Já nevím, ale očividně zajímavý, že můžete i ty dveře otvírat tady nějaký, co jsou. K čemu vám to bude, jako že je otevřete? Nevím právě, no, je to taky trošku jako divný, no. Kdyby tam ty šipky nedávaly, tak asi bych jako otvíral, no. Jako to dítě je v rámci možnosti rychlý i pomalý, jako máš nějaký náskok. Ale i tak bych to jako nechtěla pokoušet, že taky to, tak jo, půjdu se podívat, co je v těch dveřích vlastně, proč tam jsou, že jo, nebo jestli jdou vůbec jako otevřít nebo něco. A pak najednou by vás chytil, ne že ne, tady je to celkem dlouhý, jakoby ten escape, nebo... ta trasa, kdy před ním utíkáte, takže bych to jako nechtěla asi pokoušet, že by mě to jako chápu. Zabilo a musela bych to dělat znovu. Nedívím se vůbec. Dobrý, ale jsme dole? Right today? Nevím, zase jsme někde tyjo, v nějaký šachtě. Máme trubky všude trubky. Potrubí, tyjo. Trubky jsou v trubkách. Co? No, my dvě jako trubky, no, jsme, ne? jo, rozhodně. Ale zatím nechápu vlastně to dítě. Yeah. Aha, zase spít. Moc jo, mi to, počkej. Vezmu si kolču. Mám to, bomba. Mám to. Mám to. A ještě. Už bylo to celkem dlouhý, ty krásou, jsme venku konečně už někde. Nej, venku, no teďka to vypadá, když jsme byli ve věznici. No právě. Ne, dobrý, těch to bylo jen tak, ty krásy. Takový hodně ponurý, tam jsem to taky měla jen tak. Tady máme naše medvědí pasti, no celkem to dítě by se tam chytlo a byla by to zrovna past pro něj. Že to je pravda. Veliký. Předpokládáš, že budeme ještě boss battle? No já bych taky očekávala. Jako uvidíme, no. Zatím to taky zdravý. Ponurý takový a zase jdeme někam dovnitř. Ale furt to já nevím, jsou tady sice jako nápisy jako hračky, nějaký hračkářství. Ale jo, tady bude battle. Ale zároveň to vypadalo trochu zvenku jak nějaká věznice. Jo, tak to no, nechce. Jasně, no. Teď to se do box. Tak, otvírám. To je normální raketomet. Jdem. Jo. Co to je? O to boj. Co? Počkej, to běhá nějak rychle. Ale má to... Jo, tak... Ty musíš vždycky vyskačit, aby ti to nedal damage, jo. Kurňa, ale ne, já umírám úplně. Tak to je mega špatný. To je mega špatný. Běž, děcko, poslední rána, naštěstí. Ještě. Sice hodně života, no ale rychle jste ho zabili. Já ho mám? Já ještě ne. No až teď. Sláva. Máš ho? Jinak než ne, tady se objevil nějaký spike, mi tak přišli. No ale jo, furt se objevujou. No kam, máš? Kam teď? Toys. Tam možná za světlem, jdeme za lampama. Jdeme za lampama. A jinak auto. Vidíš moje střelby? Ne. To je celkem škoda, protože já furt mám raketomet v ruce. A teďka jako asi očividně odjedem. Tím pádem to dítě asi byla hračka.
a ne jako dítě. Jo, nějaká démonská, nebo já nevím. No možná proto tam bylo jako posedlý dítě, ale jakože hračka. To má být spíš posedlý mimino hračka, no víte co myslím prostě. Prostě celý hračkářství v hajzlu, chápu no. Oso, takhle dobilo ho velký mimino. Šikriste. Dobře, tak ne, no. Tak očividně nějak jsme teda jsme u konce, ale stále, já nevím, jako my jsme se tam nějak dostali, pak jsme byli někde, pak zase někde, pak teda konečně jsme byli teda v tom hračkářství. A my jsme se, jo, dostali jsme se sem. Hračkářství, rychlí nejsme, nevadí. Hračkářství, ale vlastně, no jak to říct. No prostě nějaké části tam chybí, jednoduše, jo. Příběh tam prostě je rozkouskovaný a ty části tam jak byste takhle vzali a vyhodili. Něco takový, prostě takový ingredience, jo, budem tomu tak říkat. Takže tak já doufám, že se vám to líbilo, než nelíbilo se mi, že nás to dítě nahánělo, ale mohlo to mít trošku strašidelnější efekt, než jenom tato krev v podstatě, což jako nevadí, třeba jinde. A já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.